pojďme se provětrat. Na čerstvý vzduch, dalo by se říct, až na konec světa, na konec Čech. Ne na hory, ale přímo za hory, do Orlického záhoří. Tato obec leží na hranici s Polskem. Od našich sousedů ji dělí řeka Divoká Orlice, kterou probíhá hranice. A jak název napovídá, tato poslední česká ves je tak trochu vystrčená z Čech. Od českého vnitrozemí odděluje hřbet Orlických hor. Od okresního Rychnova nad Kněžnou je to 40 km severovýchodně, od krajského Hradce Králové dokonce kilometrů 70. Ale sousedům do Polska tu skoro vidí do talíře. A například do místní mateřské i základní školy chodí české i polské děti. Dá se říct, že jsme vlastně tady takovým bodem hraničním, vlastně, kdy nám přijíždějí turisté z Polska a samozřejmě my naše turisty české posíláme do Polska. Orlické záhoří se nachází na pravém břehu Divoké Orlice a jakési náhorní rovině, která je lemovaná tady hřebenem Orlických hor a hřebenem Bystřických hor. Ve vsi žijí jen zhruba 200 místních a mají opravdu těžké podmínky pro život. Orlické záhoří totiž patří k nejchladnějším místům České republiky. Leží v mrazivé kotlině, kde rtuť teploměru často klesá i pod minus 30 stupňů Celsia. A léta jsou tu tedy také chladnější. Tropické teploty tu rozhodně nečekejte. Přesto sem v zimě i v létě míří stovky turistů. Na lyže, běžky, na kolo i po svých naturistické túry. Začněme třeba na návsi. Centrem všeho společenského a kulturního dění je pozdně barokní kostel svatého Jana Křtitele z let 1754 až 1763. Pojďme si nejdřív z jeho věže, přímo z vyhlídky u zvonu, prohlédnout okolí. Naše oči dohlédnou na Orlické hory, které se vypínají hned za posledními domy, chalupami a chatami, ale třeba i přilehlé země polské. Z věže kostela jde vidět na Anenský vrch, Kunštátskou kapli a na zbytek hřebenu Orlických hor. A hned potom navrhují prohlídku interiéru kostela. Konají se tu setkání, svatby, koncerty a další různá představení. Obdivuhodné jsou pak například i vitrážová okna. A také původní malby. Za vidění stojí například Poslední večeře Páně. Donátorem tohoto kostela byl Krištof Kolovrat Lipštejnský, vlastně z Rychnovského panství. A proto máme ten kostel tak velký. Místní části, vlastně od Trčkova po Černou vodu, mají své místní kaple. Prohlídka kostela svatého Jana Křtitele toho ale nabízí mnohem víc. Končí zde vlastně stezka s Kačenkou po stopách sklářů, která zmiňuje právě historii sklářství. Máme zde repliky maleb Ignáce a Daniela Preislerových. Turisty asi nejvíc vyhledávanou atraktivitou místního svatostánku jsou makety věží z měst a obcí regionu Kladské Pomezí. Jde o trvalou interaktivní výstavu s ukázkami výhledu z jednotlivých věží. Výhledy máme z Neratovského vlastně kostela do interiéru, z Orlického záhoří z věže vlastně po okolí vlastně na hřeben Orlických hor, na Anenský vrch a Kunštátskou kapli a z Kladské bašty vlastně po okolí vlastně typy na výlety do lázeňských měst. Okolí jsou třeba i vodopády. Kde konkrétní místo najdete, vám poradí v místním informačním centru, hned vedle místního obchůdku. V něm si prohlédněte třeba expozici zapůjčených zápalek, sirek, zapalovačů. Ičko, jak se infocentru říká, je takovým rozcestníkem na cesty po okolí. Inspirací tu mají víc než dost. Z obou stran hranice. Poutní místo Neratov určitě stojí za to. Je tam i pivovar malý, dál pašerácká lávka a zemská brána směrem na Bartošovice. Pak ještě dál, když se posuneme, tak určitě pevnostní turistika Hanička. Rádi vás pošlou třeba na rozhlednu na Anenském vrchu, nebo na rozhlednu na nejvyšší Orlické hoře Velké Deštné, nebo také na rozhlednu na Trojmezí. Ale to už jsme jednou nohou u polských sousedů. O těch Bystřických horách, těch Bystřických horách, je to rozhledna na kopci Jagodna, což je nejvyšší vlastně hora, a rozhledna na kopci, který se jmenuje Černěc. Říká další rodák z Orlického záhoří, učitel i zastupitel v jedné osobě. Z těch míst, která stojí za zmínku, jsou to především lázeňská městečka. Kdybych to vzal, tak je to Kudova zdroj, potom Dučníky zdroj, Polanica zdroj, Dugopole zdroj. Zaplesá určitě i srdce milovníků architektury pod Orlickými horami v Kladském Pomezí. Pokud jde o památky, tak stojí na návštěvu určitě Bystřica Klocká, která má středověké centrum ještě zachovalé, včetně opevnění a takových těch městských hradeb,
a bašt běží. A nebo potom samozřejmě mnohem známější je Klocko, kde je vlastně pevnost z dob Marie Terezie. Lákadlem pro příznivce běžeckého lyžování je osvětlený běžecký okruh. Je možné tady lyžovat, bývá to do 9 hodin do večera třeba. O víkendu myslím ještě déle, do 10 hodin. Je to okruh, který má délku asi 4,5 km, je strojově upravován. Jsou tady dvě stopy na klasické lyžování a mezi nimi je prostor pro volný styl. Třetina profilu je po rovině, třetina je stoupání a třetina je klesání. Obec ale zajišťuje dalších 90 km běžeckých stop v Orlických horách. Matka Boží, Černá voda nebo Bedřichovka, to jsou zase sjezdovky. V plánu je i Sedačková lanovka pod vrchol Koruny. Populární jsou tu už dnes závody na rohačkách v Černé vodě, tedy závody na saních. Obec nechala vyrobit repliky takových těch klasických saní, kterým se říkávalo rohačky, které sloužily většinou k stahování dřeva anebo sena. V létě okolí nabízí spoustu turistických i cyklistických tras a také třeba soutěž v požárním sportu Orlicko-Bystřický pohár anebo soutěž dřevorubců s názvem Kunštátský drvoštěp. Tam na druhé straně hor toho mají zkrátka hodně. Mají tam zkrátka všechno.